Zničený city, zlomený srdce, krev ve mně hoří, jsem z toho ztracen. Láska už zmizela, kdo mi ji vrát? Ej, lásko, lásko, ty nejsi stála. Ráno vítr fouká do polí, každá rána jednou přebolí. Na stole prázdný flašky od vína. Na cestě klikatý jsme jenom já a ty, nesmíme zastavit. To je náš příběh, cítím blízký pár. Tak to pochopu, že konec. Memento mori. Konečně otvoria aj můj bar. Máš oči jak trnky a já se do nich propal. A já bloudím ve světě, kde za pravdu se soudí.
Thank you.
Vítejte v Nitre, oficiálně. Vítám vás na hradě nitranskou. Hej ho, Nitra do toho!
Ještě ne. Thank you.
čo, M-ko. M-ko by bolo čo? Odmala vychovaný spokojit se s málem, proto žádný problém vždycky dává to lalin. Bože, amen, díky za to, co teď máme. Zničený city, zlomený srdce, krev ve mně hoří, jsem z toho ztracen. Láska už zmizela, kdo mi ji vrátí? Ej, lásko, lásko, ty nejsi stála. Ráno vítr fouká do polí, každá rána jednou přebolí. Na stole prázdný flašky od vína. Na cestě klikatý jsme jenom já a ty. Nesmíme zastavit. To je náš příběh, cítím blízký pár. Tak to pochopu, že konec. Memento mori, carpe diem. Konečně jde jar, konečně otvoria aj můj bar. Máš oči jak trnky a já se do nich propal. A já bloudím ve světě, kde za pravdu se soudí.